Dneska nás čeká můj největší nepřítel, parkour. No a asi víte, jak jsem na tom s parkourem. Čekají nás hvězdní lucky bloky a rozhodně se máte na co těšit. Proskákáme asteroidama, vyletíme do vesmíru a ke konci se proletíme padákem do cíle, kde si dáme epický souboj. No nicméně, ale pokud se vám tohle video bude líbit, budu samozřejmě moc rád za like, ale teďko už se jdeme do toho vrhnout. Na začátek se zeptám, jak jste vy dva na tom s parkourem? Jak bych to řekl, vůbec jsem nikdy nedokončil jumplík jako první. Já to zvládám. V tom případě to bude asi pro Bublu to nejjednodušší, co jsme tady za poslední dobu teda měli, pro Martina trošku horší a pro mě to nejhorší. Jasně. Úplně normální. No pojďme se o to vrhnout, dneska tady máme šestý závod, hezky s asteroidama, s parkourem, no doufám, že se to jenom nebude hejbat, to je prosím, dobrý, nehejbe se to. Proč by se to mělo hejbat? No tak nikdy nevíš, kámo, jestli tady do toho nepřidají i nějaký mod, který by ti to hejbal i blokama. Jo, ty myslíš tam ten krásný mod, který si hrál, jasný. Ano, to mám na mysli, to potom nechceš. Důležitý je hlavně, že teda vy dva jste zase vedle sebe a já jsem hezky jako hezky ostrčený, aspoň když tak mi nemůžete ničit blo... dobře, tak nic jsem neříkal, tak pojďme se asi do toho vrhnout. Vypadá to, že to bude docela dlouhá. No a když ani nepřijde mi možná, že to bude tak moc dlouhá mapa. Vlastně, když se dostaneme tamhle, tak stačí jenom vyskočit vejš a vejš a jsme na konci. Tak, no, je to možný, no. Tak uvidíme. Jsem na to zvědavej, pojďme se do toho vrhnout. 3, 2, 1 a jdem na to. Hoši, kdo říkal, že nemám bloky? Já už mám bloky. Vypadlo mi. Tak já jsem asi vyhrál celý zápas potom dokonce, protože to, co jsem teď dostal, tak to je fakt jako něco neskutečného. A dostal jsem momentálně raketový boty. Martine, proč máš padák? Mám padák. Dobré vysvětlení. Ano. Já jenom teď mám menší otázku, jak se takhle dostanu nahoru. Ty nemáš bloky? Nemám, no. Teď jsem říkal, že se máte vzít. Já jsem třeba neměl žádný ani počkej, tak Martine, já mám milion bloků, takže já teď k tobě si udělám krásnou cestičku pomocí mých schodů, jo, tady si udělám schody. Ano, ještě další schody. Jsem dostal bloky, no. Tak prosím tě, tady máš. Myslím si, že to ti asi musí stačit. Tohle to bude stačit 100%. Děkuji za tento velkorysý dar. To by se mi to nemuselo laknout a já bych neměl spadnout. Takže máme přátelství potom ve fightu, jo, mrk. Cože, tak jdem pokračovat. Ještě do hajzlu. Nechci říkat, už po druhý se mi tady spavnuli skeletony, které jsou neviditelný, cože? No, dobře, wait, nevím, spavnuli se mi tady nějaký docela dost divný věci, jinak koukám, že Bubla to zase rašuje. Jak rašuje? Já prostě jdu. Prostě jdi, lol. Ano. No dobře, já se teďko taky teda jakože chcípnu, ale ty už máš i checkpoint, ne, předpokládám. Asi, já nevím. Dobrý, pojď zatím. A sakra. Copak? Nic. Ne, vůbec já se... Nic. Jak je to špatný, když místo spaceu dáš shift? Ne. Chápu. Rip. Já Co jsem pak? V endu. V endu? Co děláš prosím tě v endu? Kam mám titulky? To si nějak srandu, ne? Dohrál jsem Minecraft. Počkej, co? Kurňa, musím furt propadat tady, to co to je? Tak to si děláš srandu, že se tam teď, jo dobrý. Co, ty máš checkpoint, že jo? Mám. Tak to je hodně špatný, no. Je, Martin se vrátil z Minecraftu, teda z konce. Z Minecraftu? Zase z Minecraftu. A teď já jenom, kdo mi tady sakra ťuká na dveře? Co to zase je? Co máš? Obří laky. Co? Nic. Co pak vůbec máš? Nic. Co tam je? To nebylo Lucky. Jak jako nebylo? Lucky Astral Villager? Počkej, mám malo diamantů, tak nic. A kdybych měl krumpáč, což nemám, tak to asi nic. No. Kurňa, tak to zmiška. Co pak? Počkej, tak tohoto teda, jak se využívá tady tohoto? Jako dám space a to bych se musel trefit, že? Okay. Já se tady nejdřív dodělám. Tref se do díry. Jsem v díře, co? OK, já jsem teďko Já lítám. Dobrý, no. Ne! Nechci říkat, ale tam já nahoře mám jaksi nějakýho týpka, který je neviditelný a má obří sekeru. Co mi s tím jako... Co s tím mám dělat? Nemám šajna. Hej, ten parkour už mě začíná... Tady si, kámo, já furt padám jenom. Jenom padám. Co to je tohle? Hele, když tak... Ne, ty hajzle! Já na to kašlu, kámo. Zase jsem spadnul! Ježiši Kriste! V čem je problém? Co? Hele, já bych věděl. Cože, Martine? Pane Václave, když tak můžete mít doučování parkouru tady u pana Bobly. Pavru, už ale! Ale vypadá to, že by se vám ty hodiny velice hodily. Příští video. Já bych to zvládal, kdybych tam neměl takový blbosti. A sakra, on je Martě přede mnou, no tak to ne. Příští video, koupil jsem si parkour učitele v Minecraftu.
OK. Fajn, fajn, počkej, tak jo, já se jdu dostat teda nahoru, prosím, dělej tak, shift a nejsem v díře, dobře. Teď budu v díře, nejsem v díře. To proč? Dobrý, jsem v díře. Ne, ne, proč? Já se tam po půl hodině dostanu a zase chcípnu. Rip. Ale počkej, to už jako fakt jako ne, reálně není sranda, já se fakt přes ten podělaný parkour tady nemůžu dostat, já nevím proč. Však je to jenom prostě jenom obskakování přes jeden blok a já se přes to nemůžu dostat. Ne, no, no. A já dám si spawn point, ne, cože? A tak se tref. Dobrý, konečně. Ne, dupele. Co je? Proč? Proč? Kámo, já jsem na začátku! Tak dobrý, tak jsem taky doběhl. Jak jako doběhl? Já jsem na začátku! Já si srandu. Ne! To, co to je tohleto? Proč? Martine? No. Tak jdem. Ne! Tak dostaň se skrz to, dělej. No, slava. Dobrý, jsou mrtví, děkuju. Tak okej, okay, teď se jdu konečně dostat teda někam dál, jo? Takhle. Takže ještě předtím, než se radši vezmu checkpoint, protože já už fakt jako ne, kámo, nechci prostě to furt dělat neustále do kolečka, jo? Protože já už to vidím, že se tady otevřu a prostě chcípnu. No, jako kdybych to neříkal, že prostě se mi tady to spavne. Co tady máme dál? Dobře, zase nic, okej, okay, počkej, já možná, ne, já nemám plný inventář, ale nevadí. Co? Co? Dobrčit! Co? Jaký meteorit? Proč ale? Tohle to neká, počkej, co další? Co? Já mám otočený ovládání! Ne, ne, počkej, počkej, shiftem dávám, jako skáču nahoru, já držím shift, jo, pro info, jo, prosím vás. Říkám, to je vtipný, jo, to je padák, jo, mám, počkej, dobrý, mám padák, okej, okay. A za jak dlouho mi to, aha, za minutu a půl mi to skončí. Tohle není vtipný. Je? Kytičky, ano, děkuji. Abych si zpříjemnil den aspoň tímhle. Co dál? Co to je? Nic. Mhm. Proč já držím space? Ne, tak... ne, ne, ne! Tohle ne, kámo! Pane bože! Jo, já si radši fakt jako chcípnu, abych aspoň teda jako mohl konečně tady normálně teda jako skákat, protože toho to nechceš. Kámo, teď jsem úplně totálně zblblý, protože furt si myslím, že to je normální, že jo? Dobře, tak jo. Tady další teda další dva lucky bloky, jo? Tak pojď hezky, tak. Vážně, vážně. Kámo, tohle fakt není vtipný už, ale proč? A jdeme znova. Musí se spavnout úplně to samý? V čem je problém? Proč? Já bych to viděl, že problém je mezi židlí a klávesnicí. Ne, žádný takový. Jo, jo, jo. Dobře, co? A, konečně, že by něco? Asi ne. Tak teď je škoda, že to netočí s webkou, to bych chtěl vidět. Ne. Bože, dobře, tak jo, jdeme dál, pojď, vážně. Dobrý, aspoň jsem ho odfláknul, nic mi neudělal, díky bohu. Dobře, co dál? Shooting. Já jsem dostal Shooting Star, ale jako k ničemu mi to asi není, no. Takže jako, super, Nether Star a úplně ho, cože? Okej, okay, co dál, prosím, prosím. Proč tady mám miliony ledů? Ne, dobrý, ne. Ice Throwing Star jsem z toho dostal. Teď jsem dostal Dark Throwing Star. Myslím si, že asi budete mít blindness trošku potom, no, uvidíme. To bylo štěstí na bodu mrazu. Ty seš, jako pak jako v tomhletom videu mám štěstí úplně před. Kam štěstím, kámo. Aspoň víš, jak jsem se cítil minule. Ale, počkej. Chestplate, no konečně něco. Děkuju. Poslední dva, ne, čtyři lucky bloky, tak prosím něco. Proč? A to už fakt není možný. Proč? Furt. Prostě proč? Jako, vím, jo, taky to jako, zasmáli jsme se, to je fajn, jo, ale... Vypadni pič. Ne! Fajn, takhle, poslední tři, jo. Ultimate, Sword Enchant jsem dostal nějakej, A potom i enchant na botičky, počkej, tak já se teda dám možná na tohle, to co se stane. Hodí se mi, mám asi přidaný reach, nebo něco takový, no tak uvidíme. A poslední teda tyhle ty, tak schválně. Dobře, hezký poťák, děkuji. Tak aspoň nějaký štěstíčko. A co dál, prosím. Helma, tak dobrý, děkuju. Aspoň za to utrpení něco mám, takže doufám, že se těšíte. Po půl hodině. Co jak Martin? Že ty seš Martin, respektej tu na mě. Prosím, checkpoint, děkuju, tak a asi se jdem tam, no počkej, arena je přímo tady, jo. Hustý, tak nás ani nikam neportuje. To je dobrý, tak okay. Akorát se musíme připravit. Takže jsme všichni ready, no, trošku větší sekera, cože? Můžu se do toho vrhnout, všichni máme nějaký arbor, Bubla mě přijde, že má pyžamo, ale nevadí. Co ty máš v ruce za lahvičky? Co ti potom? Dobré, to tak jdem, no, tak 3, 2, 1, co ten sněhulák tam, teď? To ne.
Počkej, kamaráde, ne. Ale, cože, jak že lítáš? Co to je tohleto? Co to je? Toto. What? Okej, tak... Mám fly botičky. Já myslel, že mám fly hack. Čau, Bublo. Ty zmetku. Hej, ale tak tohle není fér. Kam, Bublo, jdeš? Ne! Ty krása, to bylo dobré, že prostě já jsem to dal Bublovi a Bubla prostě sám odešel a smysl... Dobrý, no tak... Tím pádem je to úplně totálně vyřešený, no. Co to máš za meč? Mám stoneovej meč s těma enchantama. Aha, okej, tak to dává logiku. A mám právě jet boots, díky kterým můžu lítat. Já je mám taky a já jsem nevěděl právě. Tak nevadí, no. Dobrá práce. Nevadí. Je, yeah, Bubla přiletěl. Tak si ho jenavo, běž do hajzlu. Ne, nemačkej to tlačítko, prosím. Tak jdi. A cože? Sakra. Ne. A teďko, hoši, jak se vrátíme zpátky? Tak aspoň to vyhrál Martin, a ne on? Ty zmetku, cože? Dobrý, no, jako, no, dobré, tak tím pádem mám dvě hlavičky a jedna jde sem, druhá jde sem. Zmetek. Počkej, kdo to teda tím pádem vyhrává? Jsem já vyhrál celou závod! Bubla vyhrál závod, to můžu potvrdit. Nikdo tam nic neviděl, takhle? Opačně, ne? Ne, opačně, jo. A okej, okay, tak už je to konečně daný. Jenom zajímalo, co jsou ty coiny. Tyhle ty? K ničemu úplně. Okej, okay, takže Bubla stále vyhrává o jeden bod. Martin je na druhém místě a já jsem, no. Chápem se. Co? No, já myslím, že pro tohoto videíko by to úplně krásně stačilo. Na to, že mám armor, tak tím by to bylo úplně k ničemu. Ale nevadí, my se uvidíme někdy příště u našeho pokračování. Zatím čus. Čus. Ahoj.